No tak bohužel jsme nezískali bronzovou medaili. Letos ten turnaj byl relativně hodně těžký. Na druhou stranu šance jsme měli, myslím si, že náš útok se zlepšil v průběhu turnaje a od loňska třeba relativně dost. Bohužel tady v tomto utkání Italky měly mírně navrch, přehráli nás, dokázali prostě dát víc odpalu ve správný čas a my jsme tohle tu dovednost jako nepředvedli dneska, takže bohužel jsme čtvrtý, ale já myslím, že ten tým jako zaslouží pochvalu, protože opaku v porovnání s loňským rokem, když jsme sice bronzovou získali, tak letos byl ten turnaj náročnější a i statistiky ukazují na to, že jsme hráli minimálně v útoku o dost lépe než minule. Tak střídání catchera byl náš záměr vlastně celý turnaj. My jsme to měli připravený, protože necháváme ty naše zadáky, aby vlastně dávali signály. Takže jeden z těch taktických možností je vyměnit ty zadáky, protože pak dávají ty signály jinak. Takže to jsme využili dneska. A střídání nadazovačů asi k této hře patří, pokud nemáte vyloženě dominantního nadazovače, což jsme my letos neměli, tak střídání prostě je taková vabank hra a dneska jsme do toho museli jít a patří to k tomu. No já myslím, že nás mírně překvapilo to, jak byl připravený pitching coach Itálie, což je mimochodem Nancy Evans, bývalá skvělá hráčka z americké University of Arizona. A měli na nás připravený scouting podobně jako my na ně, takže ty tendence, které jsme třeba viděli dřív na těch jejich nadazovačkách, tak jsme dneska už tolik neviděli, protože ten jejich nadazovací kauč dokázal vlastně vést tu nadazovačku tak, že naše pálkaře zaskočil. Je to tak a byl to dneska hodně dobrý softball. V tomto ohledu po taktické stránce byly oba dva týmy velmi dobře připravený. My máme v Čechách ten klubový systém stejně jako v jiných sportech, takže děvčata půjdou teďka zpátky do svých klubů. Myslím, že liga začíná skoro okolností už příští týden, se vrací zpátky do klubových dresů. Reprezentační program teďka bude přerušen a budeme čekat, zda nám Světová federace udělí divokou kartu s možností prostě zahrát si o kvalifikaci na mistrovství světa, což je tříletý proces, takže teďka to úplně nemáme v rukách, ale určitá šance tu je, protože ty divoké karty tam jsou a náš ranking světový je docela dobrý, takže necháme to v rukách sportovní politiky a já myslím, že my když půjdeme dál tou nastolenou cestou, že chceme zlepšovat útok tak, jak jsme tady částečně předvedli, tak se posuneme zase dál. Takže je to jenom o tom, kolik holky dostanou příležitostí třeba příští rok nebo v následujících letech. Je to hodně mladý tým a má velkou perspektivu do budoucna.